cesta. Takže si to užijeme. Ale protože to bude moc bychom mohli v tomto videu dát dvě fejkový, to stejný hry. Teda jestli nevím, ještě uvidím. Tady hrozně mi líbí ta hudba. Teda to normálně usíka je. A ještě jsem zapomněl, musím si hlídat číslo. Jenom nechytí zas tam ta věc. Jo. Jak vidíte, tak tady budou úplně jiný ty místno. Co to je? No, ještě poběžem. 19. 20. Nevím. Asi 21. Fuj. Seber to nahoře. Dobrý. Teď můžeme jít dál. 22. Tak, ano, mě to vyšlo. No to nevím, ne, 27 už bylo. Já ani nevím, na co tady sbírám ty prachy, když mi stejně nejsou k ničemu. Už to je 34, 35, 36. Jenom o tom, že prostě utíkám. A v poslední chvíli to skončí. Už jenom pár sekund, jestli nebudu ještě pomalejší. 42, 43, 44, 45. No tak teď to bude hodně dlouho. Ne, tady jsem neměl. Jo, měl. A jsme... Ne, nejsme. Na 50. To zabilo. 50. Nechci běžet znovu.
Tohle teda reálný. Doufám, že nebude vidět, že to je 3, ale je to FunMate, takže snad se to bude počítat. Tak si to počkáme ještě odejít do autobusu. Na tomto se dá jdeme do školy. Počkat, v tom prvním díle, v tom reálném, jsme taky šli do školy. Ne, to jsme měli jít do zábavného parku. A místo něj jsme se dostali, nevím kam. Dostali jsme se s duhovýma kamarádama a tady jsou doslova duhový, ale nejvíc jsou zlatý. Tak, aspoň Jorek je normální. No, jak jste viděli, tak tam ten blues dal jaké písničko, bro. Skipuju. 15 lan, jo. Nebo co to je? Mám jedno. Tak ten to sbírám. Tak to tam mi to rovnou dává, jo. Já to myslím, že to zase někomu pořád museli dávat. Třeba rainbow blueové na hlavu. To by bylo co bychom s tím mohli dělat. Nám tady asi už nic nebudu. To je odporný. Hele, ale ten pes je krásný. Ale tady bych se prostě sedl, zapnul Roblox a k tomu Robloxu bych začal nahrávat videa. Není nic lepšího, než nahrávat videa. OK, možná ne. OK, kámo, zdrhám. Už nemusíme zdrhat. Máme 12 z 15, 10. Tak chvíle nám... No. Výrazně šla. Takže zase někdo ne. Proč běží, že zrovna stane? Tak teď jsem myslel, že mě doslova zabije. Aha. Tam.
Vyhledni. Tak. Oh my god. Jo, my to na něj dáme. To bylo zase... Už jsem se lekl, že žije. Jo, orange se mi líbí. Ne, ale to je docela dobrá kost. Kam odešel red. Nevím, co to znamená. Backpack. Batoh, ne? Nebo grabpack. Aha. Ne. Tak asi taška. Tak jdeme hledat. Mám jednu. Mám druhou. Jsem neviděl, že to je. Ale vím, že teď je někde u mě. Ne! Oni jdou po mně. Oba dva. Kamu, jestli mi teď chytí v té skřínce, tak. Myslel, že můžu vylízt. Kamo, já přežil. To není snad ani možný, že jsem přežil. Tady jsme se sebrali už všechny aktivity. Jo, tady se nemůže jít. Tady už asi byly. Ne, nebyly. Počkej, podíváme se, kdo ještě žije. OK. Tak to nás je fakt hodně. Dělej. Tak teď se můj. Jak nemůže vidět přes dvě dveře? Na takovou dálku, kamo. Tak tahle aktovka je hustá. Tohle bych chtěl tak. Já myslím, že se vždycky těchká posledníka. Poslední se vždycky ukážou. Jestli už zabil, ne, nezabil ještě. A nebo zabil, nekoukám. No, tak se nestalo. Kam
Kámo, musím zdrhat, kámo, jestli teď budu muset to ovládat, kámo. Říkám vám, že to nepřežiju. Pro k čemu bych chtěl tu orange, tak on to chtěl barvu z té ruky, vidíte to? Teď nevím, co máme dělat, ale je tady se mnou John Borg, nebo jak se jmenuje. Josh. On je jen. Radši budeme chodit spolka. OK, ale teď musíme asi zdrhat. Ty si ber tuhle, já si beru tuhle. On jde po nás teď i red. Tak to ne. Tak ten je nejistější. No tak tady už nemám co udělat. Jak kdybych to ten red nebo jakákoliv ta příšera tady, tak já prostě otevřu tu skřínku, ne? A vytáhnu vůbec. Ne, já jsem v této místnosti, teď se nedostanu ven. Komu ne? To už se ze mě fakt taky děláte srandu. Ještě 3. Počkej. Tak on je docela mega rychlej. I když abych byl rychlejší. Ne. No byl jsem tady. Jo, ale pro aktorky. Teď už jsem pro tušky. Ne. Tak teď jsem už myslel, že je po mně. A on není. Zatím. Ale však v této místnosti už jsem byl, ne? Jokožne. Tak pojď, ne. What the? Více životů. Mnohem více životů než tam ten. Pomohla nám. Velký zemečka, ano. Ne, budou se bodáky. Bodláky, nevím. Třeba každý ještě své životy, takže i když on do toho mlátí, tak si myslím, třeba ho zabije dřív než já, ale díky tomu, že teď dostaneme trička barvy. Já si počkám, až přestane. A teď k němu půjdu. To se na něj nedají, protože jsem věděl, že to dělá. Co to je? Já vím, kdybych byl v bezpečí. Na autobusu, ale to by muselo jít skákat. Ale ten, kdo dělal tuhle hru, tak
jako rozhodně zábí Robloxové hry líp jak já. Taky jsem už vyrobil několikrát. Dobře nedopadly. Kamo. OK, jdu úplně co nejdál, co to jde. Jde dělat tohle. Ten nemůže. Může! To už jako fakt ne. On mě zabije. A polož bodávky, jestli dáš bodávky, kámo, tak počtej, už ho dorazím. Ne. Teď dáš. No tak za to už neskočím. Teď jsi mrtvej. Jo. Počkej. John Park, není to snad jenom bot. Že to bylo poslední, že když porazíme jeho, tak už se dostaneme konečně pryč. Nevím, co znamená ani jedno. Nevím, co znamená, tak dám spare. No vidíme, to se nebudu ani rozhodovat radši. Podle mě jediný slovo, co anglicky umí, je jenom Big Bang. Nevím, jestli to říkám správně. Počkej, co jsem to udělal? Spare, nebo co to bylo, znamená, že ho opustíme. Nebo já nevím. Jo. Přežili jsme. A to, co to znamená? Znamená to, že doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like a odběr. A čau.